Já si pravdu. Je to hovězí, no. Tak to je snad úplně jasný, ne? Či by asi bylo? Jsem netušil, že soudci jsou takový znalci srdcí. Jsem myslel, že jenom lámete. Můžeš si to vzít, je to tvoje. Hele, nemyslím si, že je vhodná chvíle na takovýhle vtipy. Filip tady bude každou chvíli, mohl by nás slyšet. Na černý humor asi nebude mít úplně náladu. Jo, dobře, teď už mlčím, ty jsi takový suchar. Nazdar. Přišel jsem hned, jak to bylo možný. Kde je Vicky? Je sester u nás, myslím, že není úplně vhodný, aby byla u toho. Navíc vrátila se i Řápková s Péťou a dětmi, takže jsou všichni u nás. Dobře. Jak se to tady mohlo vzít? Jo, to zatím nevíme, ale poslali jsme našeho technika, aby vám prohlídl poštovní schránku. Jo, já ho tam viděl. Tak třeba. Jo. Byl tam dopis. Na něm je stejný smajlík, jako na tom balíku. Výborně, tak doufám, že jsi měl rukavice. Super. Tak prosím, otisky, než na to začneme šát, jo. Můžeš to prosím normálně otevřít? Ne, nemůžeme. Chceš přece vědět, kdo jí to posílá. Nesmíme smazat žádný otisky. Nesmažeme. Žádný tam nejsou. No, bezvadný, takže to dělal v rukavicích. Takže to můžeme otevřít. Klid, prosím tě. Ještě můžou být otisky vevnitř v tom dopise. Filipe, prosím tě, on se opravdu snaží to udělat tak nejrychleji, jak může, ale zároveň nesmí zničit důkazy. Dobře, náhodou. Jo, tak jo, tak já mlčím. Bezvadný. No, tak co? Říká ti to něco? Říká mi to, že nějaký magor posílá hnusný dárky Vicky. A měl bys na někoho podezření? Na koho bych měl mít podezření? Uvědom si, že v poslední době se v médiích z Vicky roztrh pytel. Všude vycházejí rozhovory. Jo, to je pravda. Na to se mohl přilepit kdokoliv, obzvlášť, když to začalo teprve teď. Jo, to jo. Volá manažera. A co s tím má společního manažer? Chci, aby stáhl všechny rozhovory, které jsme dali. Nechci, aby se někde objevovala. Kdo ví, co to je za psychopata.